OKTAGON ti vůbec poprvé nabízí možnost sledovat předzápasy živě na YouTube kanálu OKTAGON MMA. Můžeš se těšit na celkově 6 zápasů. Jan Široký a jeho velmi očekávaný zápas s Janem Malachem. Na svou domácí půdu se vrací David Kozma. V důležitém zápase své kariéry vyzve polského borce Rafala Levona. A nenech si utéct ani návrat Michala Kotalíka do OKTAGONu. Využij jedinečnou příležitost a od 18 hodin sleduj 17. března živě na YouTube kanálu OKTAGON MMA.